Krajina u Přeštic, z jedné strany hlavní silnice, z druhé řeka Úhlava, zdroj pitné vody pro Plzeň. A mezi tím dlouhé svažité pole. To kdysi bylo jedno velikánské prameniště, které je teď odvodněné. Byly to asi tři potoky, ty jsou v trubkách, no a je to zorané samozřejmě. Takže velice nešťastné řešení pro to povodí, protože ty splachy samozřejmě, to všechno teče do Úhlavy. Vodu v Úhlavě tak netvoří jenom tající sníh ze Šumavy, ale taky různé chemikálie z polí. A jsou to jednak hnojiva, tady jsem viděl za deště nedávno, že se tady aplikovala kyselina močová s nějakými aditivy za deště. Někdy v březnu do řepky. Jsou to různé pesticidy. Podle lékařských studií pesticidy prokazatelně způsobují rakovinu a přestože voda v plzeňských Kohoutcích splňuje upravené limity pro obsah těchto látek, ekologové nabádají k opatrnosti. Plzeň je na dolním toku Úhlavy a čerpá z ní vodu a má zájem na tom, aby ta voda byla kvalitní, tak se musí starat o to, odkud to tam teče a ne to na konci čistit, to je pověstné tahání skotu za oháňku, že? To, že chemikálie spolu s ornicí mizí z kopců do údolí, dokládá příklad rybníka ve Vitouni. Je kompletně zanesený bahnem, podle Stanislava Duchka, značně toxickým. To bahno se tady, to nevyrostlo z bahenních sopek, to je prostě z celého povodí a souvisí to, opakuju, s tím, jak se hospodaří. A co je ještě takové smutnější, že ta chemie odtéká do Severního moře. Severské státy doporučují těhotným ženám a kojícím matkám, aby nejedli moc ryb mořských, protože jsou kontaminované. I přes převažující pesimismus začali odborníci pozorovat dílčí změny v krajině. Ty by mohly aspoň částečně zabránit úbytku půdy i splachu chemikálií. Chválí třeba některé nově vzniklé meze, chybí prý ale víc polních cest i druhů plodin. Když se podíváme třeba do Rakouska za čáru, tak tam ten způsob hospodaření je úplně jiný. Jsou tam malá políčka, velká rozmanitost plodin. Naděje světla i na Přešticku. Skupina expertů tam odstartovala projekt Čistá Úhlava. Cílem je, aby se tady na tom povodí provedly komplexní pozemkové úpravy, které mají kompetenci ty problémy řešit, mají kompetenci vstupovat do vlastnických vztahů, což je nesmírně důležité. Zcela bych změnil způsob hospodaření a zase vrátil bych se k tomu agrolesnictví, sady, louky, zelenina. Čím bude pestřejší krajina, tím bude čistější voda. To je jen další z příkladů obrovské provázanosti naší přírody.